Proto vy si říkáte, kam furt čumí na tom streamu. Já čumím tady z okna na ten les. Akorát sama do lesa jít nemůžu, protože bych se ztratila a pak bych z toho lesa nenašla cestu zpátky. Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího skvělého, úžasného, nejlajkovanějšího, nejkomentovanějšího, nejodebíranějšího a nejunavenějšího videa na československém YouTube. Jsem nějaký rozstřelený poslední dobou. Jsem nějak asi špatně spím, nebo nevím, co se mi to děje. Ale dneska se společně podíváme zase na takovou oddechovku, takovou volnočasovku. A tou je Shopaholic Adele, protože Adela se nám vrátila ke svýmu starýmu dobrýmu, to na co jsme byli všichni zvyklí, že točíme holy o každý s***ce, která se jí v životě stane nebo kamkoliv se v životě podívá, takže se rozhodne o tom natočit video. Dneska tady máme pecku s názvem Kavárna Starbucks České Budějovice 25.7. roku 2024. Takhle, ono je to, na tohle se to kouká jako příjemný jako zavzpomínání na tu starou dobrou dobu na YouTube, kdy fakt jako lidi točili, co je napadlo, jo, co jim přišlo jako hej, to je dobrý, to natočím, tak přesně tak operuje Adele, přesně tak ona to natáčí. Tak jsem si řekl, že se na to společně podíváme, protože jestli si pamatujete, tak ještě měsíc zpátky byla bezdomovec a neměla ani na nájem a dneska už si zase jezdí po Starbucksech a po nákupech a tak, takže si myslím, že melounci angrešti, co my jsme angrešti, že jo, podle jeho posledního videa jí zase zachránili. Takže vlastně všechno je fajn. Vy se teda pohodlně usaďte, večerte si cecíčky a Oli nám pustí nějaký krásný intro. Já si tady takhle mám připravený na posilnění a jdem do toho. To je úplně rosnička raní, že jo. Dobré ráno, Praho. Takový tak koukáš na ty panoramata, jak tam jedou, tak přesně takový to má vibe. Jinak v minulém videu jsem říkal, že ta Wondershare Filmora stojí $50 ročně. Jenom mi tam psal, že ten vodoznak tam bude mít za $50 ročně, tak ne, za $50 ročně to máš bez vodoznaku. Ale chápu, když to mají zdarma, tak to stačí. Takže ahoj, rybízci a angrešti, já vás vítám u nového videa. Je to opět hal. Je taková dost přejetá, ne? Jakoby že taky ten život k ní asi byl trošičku krutej za poslední dobu. Protože mi přijde nějaká extrémně zestárlá, nebo jestli prostě už si nedáváte filtry. Přijde mi dost jako volítaná poslední dobou. Jo, že už se to na ní asi podepisuje ten život. A je to hal z úžasné kavárny ze Starbucksu. Je Starbucks vůbec kavárna? Jakový fast food, ne? Schválně, ty z vás to tady znáte. Je Starbucks kavárna? Podle mě ne, podle mě Starbucks fakt jenom jako fast food. Ale hej, budíš, já do Starbucksu nechodím, mě to nějak nevyhovuje. Jediný, co tam mají dobrý, je vanilla iced latte, dva šoty espressa, mlíko a vanilkový mounin. To mám rád na led. Jsem byla s naším společným kamarádem, něco vyřezla v Českých Budějovicích. Tak, byl tak strašně hodný, že se zašel do Starbucksu. Kafičko už mám vypité ze včerejška, takovouhle hezkou taštičku mám Starbucks. Jsi naplnila Starbucks tašku, to je třeba nákup za dvojku, jakoby ne? Starbucks není levnej, nebo je? Podle mě není, ne? A já jsem tam koupila dvě věci. Za prvé, se mi tam u pokladny strašně líbilo za 190 korun. Se mi tam strašně líbil tady ten přívěšek na klíče. Tady ten no, Starbucks nápoj se mi tam strašně líbil. To stojí víc než to kafe. A to už to kafe oni mají drahý a ještě tam napál. Říkám, mně přijde nejvtipnější, jak prostě brečela na streamech měsíc zpátky, že potřebuje poslat 600 na veterinu, pak byla bezdomovec, bydlela v tamtý chatě nebo co to bylo, na té zahradě, smažka zahradě a teď tady prostě dropne 190 korun za přívěšek. Já jsem teda dneska taky utratil 1200 za nabíječku, protože mi přestala fungovat, jo, ale ta se zaplatí. Tady příběšek nevím, no, nemyslím si. Jo, ty views už nemá tak vysoký, aby se jí to celý zaplatilo. Ale budíš, jsou to její finanční rozhodnutí. Já jí peníze neposílám. Tady ten příběšek byl fakt nádherný. Jo. A potom, já jsem si chtěla koupit nějaký hrneček Starbucks. A říkám si, ty jo, ale já nemám tady u Randy nic prostě na ledovou kávu. Dobrý, hrnečku na teplou kávu, na čaj je tady dost, ale já nemám nic na ledovou kávu. Jo, protože jako nikde jinde takový ty tumblery neprodávají, než ve Starbucksu, že v tom Pepku, který tam 100% v Českých Budějovicích máte, nebo Kiku, kde stojí 79, tam určitě nikde není. Jako já se nerozčul nad jejíma finančníma rozhodnutíma, mě je to úplně, jo, mě je to fakt jedno. Kdo jsem já, abych jí říkal, za co má jako utrácet prachy, ale je to vtipný ten kontrast toho, že měsíc zpátky pošlete mi peníze pro pejska Rika a dneska šup, neměla jsem nic na ledovou kávu. A já jsem nemohla, byl tam poslední a to je opět celebritovský. Říkám vám, že to je celebritovský a hodí se to i k mýmu tílku, co mám na sobě. Já jsem nemohla si odpustit a vzít si za 550 korun Pardon.
A 550 zahrnek, no tak hoší. Já si občas říkám, že mám jako špatný finanční rozhodnutí, jo, že jsem taky finanční negramot, jediná výhoda je, že vydělávám dost, ale tebe 550 bych za to nedal, to by mi mý srdíčko nedovolilo. To je 4 kafe ve Starbucksu, echo. Ale třeba to bude fakt hezký. Starbucks, no jo. Prostě, bylo to tam poslední, říkám, nemůžu to tam nechat, to se prostě ke mně hodí. Takhle, takovejhle blejskavej, kelímek Starbucks prostě na ledovou kávu. To prostě se vyplatí, jako. To je prostě skvělý, výborný. Hele, budíš, jo, máš to 2 dny jídla, ale místo toho si skoupila, nebo ona možná 5 dní, protože žere se. Co jsem vypozoroval na těch videích, jo, že to jako nestravuje se úplně dobře, ale jako někdo, kdo ještě před měsícem byl vlastně na ulici, mi to přijde docela komický, jako dát 500 páďo za hrnek, ty vole, který vedle, 100% tam v nákupáku hnedka vedle bude Pepko, kde bude stát tak 100 páďo strop, no, i to mi přijde moc, ale hej. To jsem nemohla prostě tam nechat, jako to ne. Tady nějaký papírek, nevím, co tam je napsáno, podíváme se. No. Ale já jsem tam prostě... Fascinují ty nejlevnější letky, co má za sebou. To jsem úplně off topic, teď jsem se úplně jako na to upnul. Jak tam jezdí ty ťuplíky, že to nemá žádný ten difuzer na sobě, aby se to... asi nerozumíte, ale jak jsou vidět ty jednotlivý letky, tak to mají většinou ty levný, že jo? Ty drahý mají ještě přes sebe vrstvu, aby se to jako rozlejvalo. To je jedno. Prostě tohle, co na tu ledovou kávu nemohla nechat, prostě to nešlo. Zde přikládáme několik tipů pro správné použití vašeho nového nápojového kelímku. Neohřívejte v Přečte návod ty velké hrnku, jako no. Mikrovlné troubě, myjte ručně, takže tohleto, a to pak musím teda Renému říct, aby mi to nestrkal do myčky. Budu si to mít v ruce, tohle nesmí do myčky, jinak by se to zničilo. A to by bylo fakt smutné. Píšu na všem, že to nesmí do myčky, mě to tam nervy. Nebo já to tak teda dělám, no. Většina věcí nesmí do myčky, jak to 5 umytí v myčce přežije a pak to jde do koše. Horkou vodou a aspoň důkladně opláchněte a nechte uschnout dnem nahoru. Víčko lze mít v myčce. Kelímek je vhodný pouze pro studené nápoje. Takže... Co se nechceš otrávit mikroplastama, že, který se těm budou vylučovat při tom, když to ohřeješ. Ale hele, lepší je to ze skla, že koupit si zavařovačku a z tý to pít, že to je hodně celebritovský. Počkej, takže objeví, že se dělají i skleněný hrnky, to jí změní život. Já to budu mít ručně. Tady to schováme teda. Úplně splesnivý, já to opět vidím, jak to bude volezlý tou hnusnou plísně, jako když necháš shaker po fitku 14 dní v autě, že ono to zapomeneš, tak přesně tak to bude vypadat a smelit, jako fuj. A strašně jsem prostě z toho kelímku spokojená, protože vím, že až bude stream pro vás, tak si do toho dám ledovou kávu. Takže jako já jsem z toho kelímku úplně hotová, říkám, byl tam poslední a jsem fakt z toho hotová, takže našemu společnému kamarádovi. Děkuju, že mě vzal do Starbucksu, protože tady ten kelímek už se mi líbil, když jsem bydlela v Praze, tak se mi ve Starbucksu hrozně líbil, ale nechtěla jsem utrácet. Tak teďko, když nemáš kde bydlet, protože v Praze, když ona, abyste to pochopili, když bydlela v Praze, tak to byl pík její jako kariéry, jo, to byl bowling jako hajzl, nechám tam všechno. Teď už to tak slavný jako není, no. A tady v Českých Budějovicích jsem si ho koupila. Takže jako fakt super. Jako neříkám, jak jsem byla v těch Českých Budějovicích, mě to město nechybí. Já už bych nemohla bydlet znova ve městě, ne. Mně je prostě líp tady na té vesnici, nebo to je malé město, já nevím. Jo, já chci bydlet jen ve velkém městě. Teďko, no, mě to je vlastně docela dobře. Hele, já jako jednu dobu jsem zvažoval, jestli pro mě jako by nebylo nejrozumnější zbalit si svý saky paky a jít bydlet někam, kde mě byt bude stát prostě 800 tisíc a tam to prostě odklepat, dát si tam 5 let, jenom grind a vypadnout. Jo, byla to jako jedna z pracovních variant, ale na druhou stranu mě docela baví jako ten městský život. No. Sorry, nebo zase tak moc nepotřebuju. Ale jako s tím, co dělám, bych to asi mohl dělat odkudkoliv, dá se říct. No. Tady u toho Lipna, jak se tomu říká, vesnice, město, já fakt nevím, asi vesnice bych řekla, že to je. Je mi tady prostě dobře, protože říkám, já takhle, když streamu tady u Reného v tom studiu, tak z okna, proto vy si říkáte, kam furt čumí na tom streamu, já čumím tady z okna na ten les, protože to je prostě pro mě nádhera, já jsem nikdy z okna neměla, ať jsem bydlela kdekoliv. Jo, ono je to fajné, jako že jsem říkal, že mě vesnice nevadí, ale nechtěl by bydlet v bytovce na vesnici, no. To úplně postrádá, jako úplně všechno. Ale zase koupíš tam to levný bydlení ještě, no. I se dá, dej se najít i s relativně dobrým dojezdem do Prahy, takový game zadarmo vám dávám. Neměla jsem takhle nádherný výhled prostě z okna na les. A les jako fakt mám ráda. Les mám ráda. Akorát sama do lesa jít nemůžu, protože bych se ztratila a pak bych z toho lesa nenašla cestu zpátky. Takže tak. Stačí najít nějakou cyklostezku, turistickou stezku, jdi po modrý a dojdeš domů. Takže já jsem úplně spokojená a fakt tady
on ví, o kom mluvím, takže se na to podívá. Děkuju našemu společnému kamarádovi fakt, že mě vzal do toho Starbucksu a že jsem měla příležitost tam objevit takovýhle nádherný celebritovský kelímek. Celebritovský. Úplně dělá, jako by týpek zachránil život. Jo, ty jsi mě prostě, děkuju, ty víš, o kom mluvím. Hrozně moc ti děkuju. Na ledovou kávu, fakt děkuju, kámo, díky. Jo, a hlavně v té kavárně, v té Starbucks, v těch Českých Budějovicích, byly strašně příjemný barmanky. A normálně jsem tam chtěla jméno Fashion Adele na kelímek, a mé byly tak hodní, že by to tam napsali na ten kelímek. Pec to není tak, že tam píšou komukoliv, cokoliv. Já jsem Čenda. Já když jdu do Starbucks, tak jsem Čenda. Pokud budete někdo dělat drink pro Čendu, je tam 50-50, že jsem to já, jako. Takže jako nevidíme se v tom Starbucksu v Českých Budějovicích. Nevidíme se naposledy. Určitě se za váma ve Starbucksu v Českých Budějovicích zase někdy stavím. Máte to tam fakt pěkný v té kavárně. Jsou nadšený, tyve. Celý korp jako Starbucksu v Americe si o tom povídají. Jo, že Fashion Adele přijde znova. Protože si plánuju do budoucna koupit ještě plno nových kelímků, hrnečku nebo cokoliv tam budete mít za kolekci v tom Starbucksu. A hlavně u toho Starbucksu v těch Českých Budějovicích, to je obchoďák a tam je jako datár a takhle, takže já se tam pak chci podívat ještě do toho obchoďáku a natočím vám. Tak to tam 100% i Pepko nebo Kik, že ty jsou úplně všude a tam bys to místo 599 měla za těch 99, 199, tak nějak jako. Ale hej, nejsem její finanční poradce, nebudu jí nic vysvětlovat. Co všechno mají v těch obchodech za zboží a takhle, protože v datártu já potřebuji, já mám Apple Watch, no. Jo, Apple Watch hodinky mám a já nemám řemínek na ty hodinky, abych si je mohl dát na ruku a nemám nabíječku na ty Apple Watchky. Takže... Jak se ti tohle stane, že ztratíš? Jako, že ztratíš nabíječku, to ještě jako OK, to se dá jako. Ale jak ztratíš ten řemínek? Já mám ty ultra, ty celulary, že to, co se z nich dá je volat. A ty hoši, to je hrozný, to je úplně, já jsem myslel, jak to bude úplně úžasný, ale je to úplně jakoby Apple Watchky já už si nekoupím, protože já jsem že na cvičení, jo, jenomže já jenom pohnu ruku a ono mi to cvičení vypne. Tak k čemu to je? Čemu to je? Poslat SMSku trvá 10, no k ničemu. Tak Apple Watchky jsou podle mě největší jako waste peněz, který můžeš zažít. A to jsem si přesně říkal, že budu jako korporátní, jo, že budu moc na schůzce, nebudu se koukat na telefon, ale podívám úplně na nic. Úplně mě to nasíralo. Vadilo mi to, nebavilo mě to s nima. Taky nenosím. Ty byste někdo chtěl? Že tohle to všechno musím koupit. A hlavně si chci koupit novej. Obyčejnej, průhlednej, protože já mám takový ten, na to kolo, na tu nabíječku přenosnou na ten iPhone, takový ten kamínkovej kryt a já si chci koupit obyčejnej, průhlednej kryt na mýho iPhone 11. Takže do toho Elektra stejně potřebuju, že jo? A co si ještě potřebuju? Jo, protože jako Alza Guard, jako ty mají, ty vůbec jsou úplně na nic, že jo? Já jako nejsem velký fanda Alzy, ale ty Alza Box, včera jsem to objednal, dneska v 9 ráno přišla SMSka, že to tam mám jako nadšený z toho. Můžu koupit, protože René to tady nemá a já to potřebuju, když si meju hlavu. Chci si koupit fen na vlasy. Protože mě vždycky nebaví čekat, než by ty vlasy uschnou. Já si chci koupit fakt fen na vlasy. A o co, že půjde koupit si Dyson za 12, Airwrap, nebo jak se to jmenuje. Potřebuju fen na vlasy, takže to jsou takové věci do budoucna, co potřebuju fakt koupit. A... Říkám, Dyson bude. A hlavně můžete se těšit tady v tom studiu, René mi to dovolí, jo, protože je strašně prostě zlatíčko. Já si sem koupím, protože se smí natáčet jenom tady ve studiu. Smí se natáčet jenom tady ve studiu. On René je hodně ready, že jo? To je hodnej kluk, ale René jí to dovolí, že si tam něco... Ale ona je na návštěvě u něj, no. Co bude? Asi bych taky to jel na dovolenku. Koupím ten úžasnej s těma žárovkama na tom zrcadle. Jako má jedna moje oblíbená tiktokerka na TikToku, ona ví. Má i písničku na řasenku. Ona ví? Ona je prostě dvouciferná, jako ta Adéla. To prostě tak je, ale je to komický. Zdravím tím, to jí strašně zdravím. Chci si koupit ten kosmetický stolek, no konečně. S tím zrcadlem, s těma žárovkama. O tom mluví už jako od té doby, co jsem na ní začal reagovat, o kosmetickém stolku s žárovkama. A tak konečně, co po mně už chcete asi 2 roky, začnu natáčet tutoriál Hauly, až se to naučím. Protože já furt nevím, jak se natáčí tutoriál Hauly. Tutoriál Hauly. Hele, jestli si někdo uděláte make-up podle Adély, ceníme. Budu u toho kosmetického stolku i streamovat. Takže tady v tom studiu u Reného budu mít kosmetický stolek. A u něho budu streamovat, takže to bude taky super. Já se těším. A ona už se teda nastěhovala k tomu Renému, jo? Jako, já jsem teďkom byl týden pryč, tak jestli už. Už jsou spolu na dobro, jo? Protože ten kosmetický stolek s těma žárovkama, to je můj velký sen už strašně let.
A vždycky jsem u nějaký influencerky, youtuberky, viděla ten kosmetický stolek s tím zrcadlem, s těma žárovkama, říkám, to musím mít. Takže jako plánuju si ho nějaký měsíc koupit. No, koupit spíš objednat, že jo? No. No, nejhorší, že ona prostě měla v období, kdy to točila podle třeba kilo, jako TikTok, YouTube a nic, no, a nic. Takže takovýhle krásný kerýmek jsem si koupila ve Starbucksu v Českých Budějovicích, tímto zdravím České Budějovice. A choďte do Českých Budějovic, jestli to máte kousek, choďte do Starbucksu, fakt tam jsou strašně příjemný barmanky. Já jsem... A rovnou poslala fáčko, že jo, za promo. Spolupráce. Shopaholic Adele Drink coming do vašich Starbucksů. Ta byla spokojená. A viděli jste na mém Instagramu, jak jsem vyfotila tu poličku, mají tam velký výběr hrnečků Starbucks. A tohle teďka, utíkejte, než to tam přestanou prodávat, tohle tam mají teďka nově, tady ty přívěšky na klíče. A při placení použijte kód Adele 5. Affiliate on point. Tam mají teďka nově u pokladny, ale nevím, jak dlouho to tam budou mít. No dokud to všechno nevykoupit v jedné lounce. Ne, rybízy, nevím, rybízce. Jestli to mají ve všech Starbucksech tady ty přívěšky. Nevím, možná ne. Takže utíkejte, jestli máte kousek České Budějovice, nebo si... No, teď co tam mám asi 4 hodiny od do Českých Budějovic. Harachov Český Budějovice jenom pro přívěšek. Plánujete udělat výlet do Českých Budějovic, utíkejte si koupit. Mají to fakt u pokladny. Tadyhle ten přívěšek Starbucks na klíče. Takže tímto bych se s vámi rozloučila u tady toho hlavu Starbucks. Už je to dlouhé video, koukám. No. Jo. Fakt ještě jednou strašně moc zdravím Starbucks v Českých Budějovicích. Nevidíme se tam naposledy. Mě bude fascinovat, jestli si fakt myslíš, že na to někdo kouká, jako, jestli to někoho fakt jako zajímá. Ze Starbucksu v Českých Budějovicích. Budu tam k vám, když tam budu mít sestru těch Českých Budějovic, když tam budu mít nějaké řešení, úřední nebo takhle, tak tam určitě se stavím ve Starbucksu pro kafíčko a tak. Mám vás moc ráda a užívejte den. Gang, gang, tady gang science na nás háže. Mně se líbí, jak Adéla jako už je zase celebrita. Jo, už je zase jako paní populární, paní celebritová. Ještě před měsícem byla jako v podstatě bezdomovec a pláčeme, protože nemůžu vzít pejskaryka na veterinu, pošlete 600. A teď už zase dáváme 600 za hrnečky, no. Tak uvidíme, jak dlouho jí to vydrží a za jak dlouho zase budeme koukat na to, jak je v pr... Když to řeknu takhle na plnou hubu. To bude ode mě všechno, King Science, a mějte se krásně a zatím.